Ahoj, já jsem David z kanálu EURunner a právě vybíhám od Lipenský nádrže přes Šumavu. Hodlám za 3 dny přeběhnout Šumavu nějakých 185-190 km. No, počasí zatím nevypadá moc dobře, hodně prší a celý dnešek a zítřek mají být dešťový přehánky, takže nic moc. Ale pak už se to má umoudřit. Takže od středy, dneska je pondělí, od středy už by to mohlo být lepší. Tak prvních 3,5 km a jsem úplně mokrej. Takhle jsem vícedenní běh ještě nezačínal teda. Kousek dál ode mě je bouřka, tak 3-4 km, ale vypadá to, že to jde jinudy, tak se nemusím bát. Tak po 5 kilometrech se počasí umoudřilo, nejsem úplně mokrej, boty ze spod mám suchý, ale ze zvrchu je mám hodně promočený a jinak horní část těla mám celou mokrou, no, ale to se usuší. Vypadá to, že za chvilku vysvětne sluníčko. Dneska nevím, kolik toho uběhnu, moc toho asi nebude, ale každopádně mám čas do čtvrtka do večera nebo do pátku do rána. A za tu dobu snad něco naběhám. Tak jsem se nakonec rozhodl, že přespím na tomhle místě. Mám sice dneska jenom 15 km, ale je to fantastické místo na spaní. Lepší bych ho dneska už asi nenašel, takže jdu do toho a doběhnu to až zítra. No. Je 8 ráno, vyrážím. Do cíle mi furt zbývá ještě 166 km. Takže netřeba spěchat. Měl jsem po ránu několik nepříjemných zkušeností. Nejprve mě vypověděl službu VAK na filtrování na vodu, ale to můžu nahradit nějakou plastovou lahví, takže to je v pohodě. No a potom samoohřevný systém od Adventure Many zase jako vždycky neohříval, takže už asi budu muset vymyslet nějaký jiný způsob, jak si ohřívat ráno jídlo nebo nevím, asi nějaký vařič, něco vymyslím ještě. No, každopádně letím. A dneska už by nemělo tolik pršet, tak snad to bude lepší. V noci pršelo hodně. Dneska mě čeká nějakých 60 km přibližně. Jestli se zase nespustí nějaký šílený déšť. A já se nebudu nikde schovávat, ale snad ne. Přicházejí první kilometr a přede mnou je první velký kopec na cestě. Smrčina s nadmorskou výškou 1332. Takže už jsem v kopcích. Je to poznat, je tady zima. Je něco popolední, za sebou mám 37 km, to znamená dneska už 22. No a na oběd jsem se odbil nějakým rohlíkem a klobásou, co ještě mám z Rakouska. Protože asi za 10-15 km by měla být hospoda, tak tam se najím pořádně. Cesta se furt táhne po hřebení, teďka stoupám už asi na třetí nebo čtvrtý vrchol, ale z těch vrcholů nic moc není vidět. Při stoličníku jsem si dal spíše takového průměrného německého Radlera. No a teď už postupuju po nějaké náhradní trase. Ta moje původně plánovaná trasa je uzavřena, takže musím jít po nějaký náhradní, ale měla by mě dovést do stejného nového údolí, jako jsem původně plánoval, takže snad to nebude žádná velká zacházka. Sil mám zatím dost. Dneska už mám 31 km za sebou, dohromady 46 a do cíle mi zbývá nějakých 130.
něco, nevím přesně. Takže ještě spousta kilometrů přede mnou. Tohle je náhradní cesta, prosím. Tak jsem opustil náhradní trasu a místo toho běžím po silnici v Německu. Pak se zase promotám zpátky někudy do Česka. Tak jsem se zpátky vrátil na náhradní trasu. Tak mám dohromady 53 km, to znamená dneska nějakých 38. No a za 3 km mě čeká hospoda v obci Stožec. A tam si dám večeři, už se moc těším. A jinak se cítím celkem dobře, nic moc mě nebolí. Jsem malinko utahaný, ale ještě to není nějak hrozný. Myslím si, že by to mohlo vypadat daleko hůř. A do cíle mi zbývá pořád ještě 126 km. Takže, nebo 125, takže pořádná darda. Ještě si to užiju. Dneska předpokládám, že poběžím nějakých ještě 15-17 km, abych měl těch 55 a pak si zase budu hledat místo na spaní. Trošku jsem to přehnal s jonťákem, dal jsem si dvě velký a jedno malý a teď mám nějaký těžší nohy. Každopádně přístřešek je odsud 20 km a to už dneska asi nedám. Takže už si ustalu někde v lese. Tak, musím něco říct, že jo. Je 6 ráno. No vůbec se mi ještě nechce ze spacáku, ale už se mi nechce ani spát. Takže nejdřív se budu tak 15 minut přemlouvat. Pak se vykopu se spacáku a asi půjdu dál. Je celkem zima. Tak dobrý ráno, dneska vybíhám 7, takže bych mohl stihnout i trošku víc kilometrů. Mám namířeno nahoru na Boubín, včera jsem to nestihl, takže dneska to do show dokončím. No a už se skoro blížím na vrchol Boubína, což je nejvyšší kopec na mojí cestě. A ještě se stala jedna důležitá věc. Už mám pod 100 do cíle. Teď se to přehouplo. Už jenom 99,9. No tak to je paráda, ne? Tak tamhle po tom hřebení jsem běžel přes Plechý, Stožec, Trojmeznou a potom jsem dolů. Už asi 5 km běžím po silnici a musím přiznat, že i když silnice nemám rád, tak teďka si to užívám. Po těch kamenech, co byly na Boubíně, tak je to na nohy úplně odpočinek. Takže nikdy je silnice dobrá, většinou ne. Teď na chvilku vykouklo sluníčko a já jsem se okamžitě vařil. Tak jsem si říkal, jaký mám štěstí, že vlastně celou cestu je tak jako pod mrakem, přes den nějakých 16-17 stupňů, úplně ideální běžecký počasí. Asi bych to nesl mnohem hůř, kdyby bylo opravdu dětský léto. Je něco před 2 hodinou, 100 km už mám za sebou, to znamená dneska necelých 30 a do cíle zbývá pořád ještě 80, ale teďka jsem si dal borůvkový lívance, dobrou zázvorovou limonádu a hned je všechno optimističtější. Vždycky, jak jsem za půlkou, tak mi to jde daleko líp. Já vím, že je to jenom psychika, ale dělá to strašně moc. Prostě najednou, jak začnou ubývat ty kilometry a je jich míň, než ty, který přibývají, tak je to super. Prostě najednou se to rozběhne samo a funguje to. To mám rád, tuhle část běhu. Teď běžím asi tou nejfrekventovanější částí Šumavy podél Hamerského potoka na Antigl a k Vidře. Nakonec jsem se rozhodl při plánování, že nepoběžím podél Vidry a vemu to trošku jindy,
protože vždycky, když tam běhám, tak tam je strašná spousta lidí a mě to nebaví. Tak Srní byla poslední civilizace široko daleko, tak jsem toho využil. Dal jsem si dvě pivka a k tomu tři chleby se škvarkama. Teď je mi trošku těžko, ale to vyběhám. No, zjistil jsem během pauzy, že na poledníku je nějaký nocoviště, ale poledník je hodně vysoko, nějakých 1315 metrů, takže tam bude zima. Takže buď to přenocuju na poledníku, anebo to zkusím protáhnout ještě dál někam na Železnou Rudu, ale uvidíme podle situace. Až budu na poledníku, tak se rozhodnu, co jak dál. Tak je rozhodnuto, nouzový nocoviště na poledníku je uzavřený, takže musím běžet, až kam to půjde. Teďka jsem se přesně dostal do stavu, který miluju. To je, jak se zúží vědomí a jak začnu přemýšlet jenom o tom, kudy poběžím, kde si doplním vodu, co si dám k jídlu, jestli někde nezahnu blbě. A úplně se mi vygumuje hlava a už nemyslím na nic jiného. Tohle mám na běhání hrozně rád. A přichází to až teprve, když je člověk hodně utahaný, když už toho za sebou má hodně, tak najednou se ta hlava vyprázdní, už tam není nic jiného. Vypadá, že mám štěstí, nikam dál nemusím, našel jsem tady na spaní tohle. Tak tohle vypadá moje nocoviště. Je něco kolem, něco po pátý, zhruba čtvrt na šest nebo tak nějak. Ale už od čtyř jsem nemohl zabrat, pořád jsem koukal nahoru do nebe. Až mě to přestalo bavit, tak jsem se vykopal z pelechu, i když to bylo hodně drsný. Pod pusy se mi kouřilo. No a teďka si dělám snídaně, za chvilku vyrazím. Takže dneska budu stávat dřív, ale o to dřív budu na místě. Je něco po šestý, vyrážím, zbývá mi 45 km, který bych mohl dneska zvládnout, dejme tomu do šesti nebo tak nějak. Takže pravděpodobně to svouknu celý za tři dny, nebo za tři a kousek. To není úplně špatný. No ale ještě počkejme, co připraví den. Teďka zbíhám do železné, nebo se běhnu do Železné Rudy, asi za 10, za 12 kilometrů. Tam si doplním zásoby a potom poběžím k jezerům, k Černému a Čertovu jezeru. A už se blížím do Železné Rudy a tam si dám pořádnou snídaní. Nějaký koláčky. Je, po těch vločkách, jako já mám na to chuť, na něco pořádného. Nom. Koláček byl dobrý, ale hned jsem s tama zmizel. No a teď to mám 3 km k Čertovu jezeru. Doufám, že jdu ještě dost brzo ráno, aby tam nebyly davy lidí. Protože pak ta cesta mezi Čertovým a Černým jezerem je vždycky úplně narvaná turistama. A už je to tady, 26 km od cíle a začíná mě všechno bolet. Už jsem se lekl, že to na tomhle běhu vůbec nepřijde, přišlo to. Jeden z posledních velkých kopců mezi Čertovo a Černým jezerem, ale dal mi pořádně zabrat. Už jsem nahoře, ale asi si dám 5 minut pauzu, abych to rozdejchal. A teď už to bude většinu cesty z kopce dolů. Teď jsem se přistihl, jak dělám pořád tu jednu a tu samou chybu. Tady na těch dlouhých bězích. S tou viděnou toho cíle se začínám soustředit na ten cíl a přestávám přemýšlet nad sebou, nad tím, jak se cítím. Takže teď jsem vynechával přestávky, pořádně jsem nejedl a najednou z toho jsem byl tak hodně moc unavený. Takže jsem si musel
teďka vzít půlhodinkový odpočinek, dát se dokupy, vysušit nohy, ošetřit puchyře a teď už to bude v pohodě. Takže 16, možná 15 už kilometrů do cíle, už je to kousek. Každopádně tenhle úsek je hodně nezáživný, protože tady běžím celou dobu jenom po silnici. Sice lesem, ale po silnici, takže nic moc. Tak už jenom necelých 6 km z kopce a jsem tam. Dalo mi to zabrat, ale nakonec jsem to nějak dokázal. No a už za 3 týdny se vydávám přeběhnout Krkonoše a Jizerky, takže jestli chcete být u toho, tak mě nezapomeňte sledovat a odebírat můj kanál. Mějte se a zatím ahoj.